pondělí 27. března opět zavítal do Městského muzea a galerie Julie Wintrové-Mezerové doktor Karel Řehák. Muzeum ho přivítalo již po několikáté. Pan Řehák se ve svém přednesu dotkl především odboje v Podkrkonoší v roce 1942, tragických událostí na Bohdašíně a červenokosteleckých končinách, ke kterým došlo před 75 lety, a dále se týkala i skupin Anthropoid, Silver A, B a Sokolské S21B. V úvodu jsem provedl takový určitý výčet para těch skupin, které se byly schozeny v období 41-42. Pak jsem se zaměřil z těch 100 skupin na skupinu Anthropoid, že otázka atentátu na Heidricha, a na skupinu Silver A, jejich činnost na Pardubicku. Podrobně jsem mluvil o té Sokolské odborné S21B, jak spolupracovala právě se Silverem A. No a v závěru jsem upozornil na určitá, tak říkajíc, bílá místa, která ještě nejsou dotažena, možná už taky nikdy nebudou, a na tu nejaktuálnější literaturu, která se věnuje této problematice. Nám nejblíže byla zajisté sokolská skupina S21B. Ta skupina S21B, v podstatě to byli představili, že Josef Chybala, učitel Maje Satoňovice, Ladislav Satran, učitel Bohdašín, Václav Hejna, učitel Černokostelec, jo. Mezi spolupracovníky patřil třeba Jan Balatka, což byl obyvatel, občan Upice, takže ten kontakt prostě byl tady velmi těsný. Je to otázka prostě toho Upicka, to znamená i těch vesnic, těch míst kolem, že jo, takže mohu říct, že jo, odboj pod Krkonoší, ale klidně bych taky mohl říct odboj na Úpicku. V našem okolí měla tato skupina tři základní úkoly. První, postavit náhradní vysílačku, což se stalo, zajistit místa pro vyhledat místa pro případný seskok parašutistů, jo, dalších paradesantů, to se také stalo, a najít případnou, že ústupovou cestu pro parašutisty, což se také stalo, ale jestliže ta náhradní vysílačka, že tady byla, používala se, co se týče prostě té problematiky schod dalších paradesantů, a co se týče té problematiky unikové cesty, že tak to se nerealizovalo. Realizovat pouze jo, činnost té náhradní vysílačky. Na přednášku zavítal i pamětník Antonín Burdych, jehož rodina měla co dočinění s těmito událostmi. Přednáška byla výborná a pan doktor Řehák opravdu to řekl perfektně, jak to teda skutečně bylo. A jakým způsobem byla vaše rodina spjata s těmito událostmi? Já jsem skončil, že jo. Burdych jedinej, který zůstal ještě s bráchou, teda 8 dní bylo, bráchovi 12, a ostatní byli popraveni. Barák dostala až do roku 45. Bývala za zaměstnankyně gestapa Anna Ludvík, kterou pak 5. vystěhovávali, co se pak do 7. vrátila a nechala zastřelit ještě toho Jirouška. No a já jsem zůstal v Vertyni bydlet, tam bydlím už 75 let až do dnes, a brácha bydlel u těch Chtérovej v Kostelci a pak šel do Krušnej hor, a ten se teda nechtěl vracet už na končiny vůbec, protože toho to poznamenalo hrozně. Historie našeho regionu je opravdu bohatá, a tak věřím, že se v muzeu v rámci oblíbených pondělních přednášek sejdeme co nevidět znovu. Pro televizi ES Eliška Vodičková.